jako jestli nemají nějaký nápady. Aha, v sezání. Jo. Ta protéza se vytiskla na 3D tiskárně s tím, že jsem ji potom ještě musel vyplnit pěnou, protože ten samotný plast není moc komfortní na chůzi. V tuhle tu chvíli teda se protéza bohužel protáčí, takže si snažíme stabilizovat pomocí kloubu. A zároveň s tím ještě pracuji na silikonové ponožce, díky které by vlastně ten kloub tam být nemusel na té protéze a ta protéze na té noze mohla mnohem lépe držet. Okay.